Tak nazdar lidičky, tak já vás vítám u dalšího videa a to video se jmenuje Cukrárna, ve kterém videu jsem minule to zmínil. Takže přijdu si normálně do školy, mám v kapse 200, což jsem měl normálně, který jsem si šetřil na dost dobrý, třeba když někam půjdeme, nevím, třeba do nějakého obchodu, tak abych si tam něco koupil. Jdu v klidu do třídy a najednou kamarád ke mně přijde a zeptá se mě o peníze, protože je prej 200 na zaplacení pro nějakých věcí nebo co. No tak já jsem mu teda ty 200 půjčil, všechno co jsem měl, což byly jen ty 200. Takže mi říkal, že mi to zítra vrátí, ten den, no. No nic, no, všechno bylo v pohodě až do 2 hodiny, ve které se zvonilo a všichni šli dolů. A já si říkám, jdu do prdele, ty vole, co se to tady do hajzlu děje? A najednou, no nic, no, jdu v klidu dolů a všech se prostě ptám. Hele, Martine, kam prostě, hej, kam jdeme? Hej, Terezo, kam jdeme? A všichni prostě v klidu mlčeli, všichni do mě srkali, všichni krásně obutí, oblečení. A já jedinej, ty vole, tam běhal jako kokot a prostě se všech jako debil ptal, kam jdeme. Nic, učitelka přišla dolů ke schodům a najednou řekla, a děti všichni připravení, jedinej já jako debil jsem tam stál a zeptal se učitelky, kam jdeme, jenomže jsem nebyl ani oblečený, natož ani obutý. Takže učitelka řekla, až se obuješ a oblečeš, tak ti to. To je pravé. No tak jsem se narychlo obul, prostě oblíknul a tak dále, jsem šel z ní a zeptal jsem si, tak co se tady děje? A učitelka řekla, uvidíš, kam teprve půjdeme. A si říkal, tak jo, no nic. No tak jsme vyšli ze školy, jdeme v klidu po uličce a najednou si říkám, kurva, tahle ta ulička je mi nějaká povědomá. A najednou, asi po nějaký chvilce jsme vyšli, já jsem si zavazal tkaníčku se zvednu. A jednou, obrovský kurva napsaný velký nápis, cukrárna. Zasraná cukrárna. Tak já tam přijdu a učitelka řekne, neměli jsme ti říkat, tvoje mamka nám totiž řekla, že si nesmíš moc kupovat sladký. Abys prostě nesmíš si kupovat sladký. No nic, tak v klidu, prostě mlčím a najednou. No do prdele, já jsem své poslední prachy vrazil tam tomu zasraným kreténovi, který si musel zaplatit. Pár píčovin. No nic, naprosto v klidu si tam vejdu a dívám se, co tam ani to vidím. A najednou vidím svoje 200, jak můj kamarád. Ne, hovno, tohle už není můj kamarád, to je nějaký zasraný čurák. Zasraný čurák, který si místo nějakého debilního zaplacení, nevidím svých sračkách, co mi tam nakecal, koupil zasranou zmrzku. A já jedinej jsem tam čuměl jako ten kokot, jak tam štířero. A já, tohle normálně, byl jsem tak nasranej, ale tak neuvěřitelně nasranej. No nic, tak jsem čekal, až vyjde ven. Tak vyšel ven, do něj jsem strčil a řekl jsem, naval mi zpátky ty moje prachy, dělej, naval mi zpátky. Nebo ti seberu tu zmrzlinu. A najednou. Koukal mi, dělej, nebo ti tu zmrzlinu seberu. V klidu vytáhl ty moje peníze a vrátil mi je. A já jsem byl natěšený jako ten buzík, že si tam prostě naprosto přijdu a vykoupí tam všechno, co tam mám. Ty vole. Ale v tu chvíli se to prostě posralo. Já si to tam vybírám a říkám si, dám si indiánský jazyčky. Prostě a v té chvíli jsem se přeslal indiánský jazyčky, jako kdybych líbal nějakou indiánku, teď jsem si to přeslal. Jaký líbám, vole. Ty vole, prostě nevím, co bych dál řekl. To už by byl moc prostě, ale tohle videa, to je mi prdá. Tak učitelka tam vyjde a řekne, Libe, pojď, už nemůžeš se nic kupovat. Vrátím ti sice peníze, tak fajn. Ale nemáš si nic kupovat sladkýho a já neučitelku. Pánčko, ale já si chci něco sakra sladkýho koupit, když už jsme v té debilní cukrárně učitelka.
Ty, nemluv mi tady prostě, jelikož já jsem měl problém tam nemluvit prostě, protože pokaždé, když jsem se brutálně nasral, tak jsem mluvil jak zasranej kutek, prostě. Prostě všichni se dělali pro ty vole, pro tak brutálně prostě mluvím. To bylo týždí normálně, protože tam každý na sebe nadával, kokotaj čuráku smrtě zase. Ničo a takový větší. Mísek, učaka mě vzala za ruku a prostě kurňa, já si chci být na tu zatracenou zmrzlinu, aspoň. A tam chlap normálně držel tu zmrzlinu, ty vole, a přímo do očí se mi koukal. Přímo do očí se mi takhle díval, jak vzal tu zmrzlinu. Takhle ji volízl. Já jsem byl tak nasraný, protože ta učitelka mu určitě řekla, aby vzal tu zmrzlinu a takhle ji olízl a ještě. A to bylo dobro. Takhle zaspom, já jsem byl tak nasraný. No ty vole, tohle byl prostě buď. No nic, tak všichni tam v klidu žrali, já jediný jsem si šel sednout tamhle na zem a tucoval jsem, protože všichni tam žrali sladkosti. Já jediný, co jsem tam mohl žrát, jsou brouky na zemi. Já nevím, prostě hodinu jsem tam mohl sežrát, protože nic jiného mi nezbývalo. A nebo své peníze, které jsem měl peníze. To bylo v podstatě to samé. Nic ne, tak se vracíme do školy a pořád na straně, utěka se mě zeptat. Promiň, jako, to víš, má ti to zakázala. A jenom říkal, utěka. Ty netrucuj, ty víš, pokud se začneš trucovat, tak začneš mluvit zprostě. No, to je zajímavé, ty vole, nemusí. Ano. Mě to chvíli klidu dělal, já se dělám. Ale kamarád si položil zmrzlinu na takový parapet, my jsme šli do obchodu, jako se tam chtěl pro paravicí. To si tam dal nedotčenou zmrzlinu, tak já si říkal, ty vole, že já bych můj kurva vzal. No ty vole, to nápadlo mě nevím. Tak jsem se přikryl, normálně kráčel jsem tam, kamarád šel taky do obchodu, všichni tam šli. Já jedinej, jako debil jsem tam nešel, do nějaký debilní drogérie, což tam bych cítil, protože tam byla sama hygiena, no, zase hygiena, ne, no, to je jedno, protože když jsem viděl hygienické potřeby, tak jsem si myslel, že se asi posedl, protože kdybych si měl vytvořit, což si je čistým, protože nechci mít, myslím, že mám, ale teďka jsem odbočil, nic, to pomalu beru, aby za roha, a to úplně čku do krku, úplně až do krku, no nic, říkám si. Úplně se sežeru. A bylo tam ještě křupel, jak se dávají do těch kornů, víte co. Takhle. A zmrzka nic, tak jsem vzal, nevím, co jsem blízal tu zmrzku, ale ten kornou, co tam byl, to jsem mu nechal. A ještě jsem mu to schválně takhle, prostě jsem mu to položil, jakože mu to spadlo na zem a ten nějaký čupu mu to tam, prostě mu to ten pes sežral, tam mi tam nechala psa. Tak on to měl hnedka na přímém parapetu, tak jsem si říkal, jestli je takový debil, tak si nespomene na to, že to dával na první parapet a na druhý. Tak jsem to vzal na ten druhý, položil jsem to tam a najednou jsem si říkal, no to fakt kurva zbaš, vyšel, ne. A říká, kurva, a měl někdo asi sežral, nebo nevím. A jenom vidí, jak leží na zemi. Ne, zmrzne. Pane bože, pan Čoko. Ty vole. A já se takhle tlemil. Nebo se dělají zamrazklo. To jsem když sežral já, no, teda jako nic učaka totálně vyšiloval. To by si myslela, že jsem to zmrzku sežral já. To prostě masakr. No tak se vracíme do školy, do školy. A zase, přijdu do třídy. A všichni vytáhnou pendelky z jakosti a zase totálně nasranej. Já mám úplný hovno, ty vole. Jenom tu papírovku jsem. Ale, jelikož my jsme tam měli bufet, tak jsem tam šel v klidu. Jsem zase řekl na záchod. No nic, tak jdu v klidu dolů a najednou tam 3 učitelky takhle stojí v řadě a říkám se, a do prdele, no tohle mi neprojde. No nic, tak jsem si říkal, tak můžu do třídy, no, protože oni tam takhle stáli a čuměli přímo na mě, co právě udělám. Tak jsem se radši rozhodl, že se vrátím do třídy. Ty vole, ale tohle to bylo vážně kurva něco. Šli jsme do posraný cukrárny. Do skurvovaný cukrárny, aby jsme si tam něco koupili.
A já jedinej jsem si tam nekoupil ani hovno na talíři, když jsem se tam nekoupil. Ani tu posranou vidličku, co tam měli, jsem se nemohl jít, která byla z plasky. Ale zase, co bylo nejlepší, že jsem se žral svým kamarádovi zmrzliny. Nikdo to nevěděl. Jediný, kdo to věděl, byl ten pes. Jenomže ten není vidět, což je nejlepší. Že přece můžete sežrat všechno a ten pes prostě jenom škemrá a čumí. A vy děláte ze sebe debila, jak to do sebe cpete, ten pes je totálně z vás hotový, že by vás vojebali do prdele za to, aby dostal ten debilní kousek. Tak jim je zva salám. Vyžerete salám, ale pohnete se a bylo oprto půjdu prdele vlastně. To jim dáte za to salámu, co šuj. Tak pro dnešek to video bude asi všechno a další video, jaký bude další video? Jo. Normálně jsme byli ze školy ve Římě, ale to teprve bude. Takže nashledanou u dalšího dílu příběh ze Zlína.